Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se dnes spolu opět a tentokrát proto, abychom se spolu podívali na letošní období Panny. Ano, skutečně už je před námi období Panny. Utíká to velmi rychle, letošní lev byl velmi rychlý, ty energie jsou čím dál tím rychlejší a myslím, že bychom si měli zvyknout na to, že ta akcelerace energií stále pokračuje a pokračovat ještě pár let bude. Všechno, čím procházíme od letošního období Berana, čili od jarní rovnodennosti, je pro nás opravdu velmi nové. A to natolik nové, že to poznáváme i svými primárními smysly. Poznáváme to a vnímáme to na svých fyzických tělech. A právě období Panny je obdobím, které je velmi spojené s hmotnými záležitostmi, tedy i s naším fyzickým tělem. Jako vždycky se spolu podíváme do těch významných dnů spojených s lunárním cyklem a začneme hned úplňkem. V měsíci srpnu, protože do období Panny vstupujeme v měsíci srpnu, 23. srpna, myslím, že jsme tam, a bude to do 23. září. Celé období Panny končí potom podzimní rovnodenností, které určitě také budeme věnovat krátce pozornost, ale k té podzimní rovnodennosti jako takové určitě potom připravím svoje video i na svém kanále. Máme letos v srpnu dva úplňky. Nestává se to často, navíc jsou to takzvané superúplňky, jsou to úplňky, kdy je měsíc velmi blízko Zemi, takže jsou opravdu velké. Měli jsme úplněk 1. srpna a máme úplněk, budeme mít úplněk 31. srpna. Na začátku srpna jsme procházeli energiemi vodnářskými, v úplňku vodnářském, velmi silném, skutečně velmi silném. Myslím, že jsme to pociťovali, že to byl opravdu nejsilnější letošní úplněk z toho letošního roku, tedy od období Berana. A 31. srpna nás čeká, tedy druhý srpnový úplněk, a to v energiích ryb. Bude to rybí úplněk. Tomuto úplňku se říká někdy Blue Moon, modrý úplněk. A ten modrý měsíc, ten modrý úplněk, je hodně spojený s už právě s panenskými tématy. S hmotou, s takovou určitou pevností, s pořádkem, čistotou, určitou odhodlaností, která se ale na druhé straně, jako vždycky všechno má dvě strany, teda všechno ne, ale skoro všechno, může překlopit až v přehnaný perfekcionalismus a určitou osobní tvrdost. Takže hned na začátku období Panny se budeme setkávat s velmi posílenými panenskými energiemi. Ten úplněk v období ryb nám tam do toho vnese rybí témata a ryby jsou energií mágů. Mágů v duchovní oblasti. Ryby jsou energií, kdy je velmi akcentována rovnováha horizontální, tedy rovnováha yinu a yangu, rovnováha vztahová. A samotné období Panny akcentuje především rovnováhu vertikální, tedy rovnováhu mezi duchem a hmotou. A tedy v tom období úplňků, v rybích energiích, se střetávají tyto dvě rovnováhy jako ve znamení kříže, kdy v centru toho kříže je naše energetická osa, tedy srdce, solár a druhá čakra. Všechna ta témata tam jsou, protože naše srdce, oblast srdce je centrem té vertikální rovnováhy v nás, místem, kde se mísí energie vesmíru a energie země. Druhá čakra je tím místem horizontální rovnováhy, tedy rovnováhy jinové a jangové, vnitřního mužského a ženského principu. A solár je tím středem, kde máme svoji pevnost. V podstatě určitou kotvu a takovéto
Jdeme tam až pevné jádro. A právě toto pevné jádro potřebujeme velmi, velmi dobře procítit v období Panny. Takže hned na začátku, v tom prvním týdnu, nám ten úplněk dá možnost vnímáním těchto energetických toků a toho průsečíku, těchto dvou základních rovnovách kolem nás i v nás, si s tím dobře a hluboce popracovat. Pak nás samozřejmě čeká novoluní, a to novoluní tedy v energiích panenských, a to 15. září, čili v polovině měsíce září. Po novoluní v Panně, tak ty 2-3 dny už potom budeme pociťovat určitě velmi prudký, jako prudký sráz, mi tam jde takové prudké směřování právě k podzimní rovnodennosti, která bude 23. září. A bude už přestupem do období vah, a váhy jsou vnitřní soudce. To bude velké téma letošních vah, velmi, velmi výrazné, za poslední léta asi nejvýraznější. A my máme právě potřebu v tom období Panny se na tento vnitřní soud připravit. Tady, abych, mám potřebu se k tomu vrátit, nejde o soud ve smyslu odsuzování a nejde o soud ve smyslu viny a trestu. Stejně tak jako u spousty jiných slov, tak i u toho slova soud potřebujeme si k němu získat nový, jiný úhel pohledu, vnímat tam i jiné možnosti, jak v sobě nacházet vztah k tomuto slovu. Můžeme ten soud, ten vnitřní soud, brát v podstatě jako určitou inventuru svého vlastního stavu, stavu svého bytí, a ten účet vystavujeme pouze sami sobě. Období Panny je obdobím, kdy se na to můžeme velmi dobře připravit, protože to proudění okolních energií, do kterého vstupujeme kolem toho 23. srpna, nám umožňuje to velmi dobře v sobě cítit. Témata Panny jsou, jak už jsem říkala, určitá čistota, pořádek a také zdraví. A to zdraví nejenom na úrovni buněčné, zdraví fyzického těla, ale i zdraví v oblasti naší mysli a zdraví v oblasti našich vztahů. Ta vztahová tématika, myslím, bude nejaktuálnější nebo nejlépe dosažitelná, abychom si to uvědomovali. To znamená nejlépe dosažitelná v oblasti uvědomění právě v období úplňku v rybách. Tam ta energie může být dost nápomocná tomu, abychom si velmi čistě, to znamená pro sebe pravdivě, zdokumentovali, jak jsme na tom ve vztazích. Více to tady vnímám na vztahy vnější. To znamená ne úplně ten vztah, který máme sami k sobě. To v podstatě platí pořád a spíše to bude v těch dnech až po tom úplňku narůstat. Tady ta možnost s tím více podrobněji pracovat. Ale v tom období toho úplňku se opravdu můžeme velmi zdravě podívat na vztahy, které máme k vnějšímu světu. A nemusí to být pouze vztahy k lidem, ale může to být i vztah k místu, kde žijeme, protože to je taky hmota, takže se tam můžeme velmi podrobně podívat na to, jaký vztah máme třeba k domovu, k tomu, co nazýváme domov. A vidím, jak se nám to tam rozbíhá do mnoha cestiček, protože asi řada z nás ten domov nemá spojený s jedním konkrétním místem. To je docela zajímavé, když se teď na to podíváte, když si sami řeknete slovo domov, tak co vás tam k tomu napadá, jaké tam k tomu máte pocity, vjemy a jaké vás třeba napadají souvislosti. Všechno nechte k sobě přijít. Já myslím, že právě tohle je, a nemyslím si to já, ale skutečně to vedení tady takové je, že právě to slovo domov je
tím stěžejním tématem letošního období Panny. Já se směju, protože určitá moje část se bránila tomu to takhle vnímat, protože já sama teď buduju si nový domov, v podstatě poprvé v životě. A skutečně domov, který bude mým domovem. A tak jsem to tam nechtěla vkládat, protože moje sebekontrola říká, že to je pouze moje, že to tam nemám jako dávat. A teď tam vidím, že to tak není, že opravdu to, co se děje mně, jako bych, mě to vždycky znova překvapí, že to, co se děje mně, se prostě děje. Jak člověk potřebuje pořád a pořád si uvědomovat, vlastně oddělovat sebe od těch okolních energií a zároveň si připomínat, že i když se od toho oddělí, je toho taky součástí. Tím myslím určitě, pokud pracujete s channelingem nebo pracujete třeba s klienty, tak víte, že ta oddělenost je tam důležitá, ale zároveň dost často se děje, že vám třeba přicházejí lidé stále se stejnými tématy, až si uvědomíte, že se vás to týká také. A že je potřeba, ano, při té konkrétní práci se od toho oddělit, ale zároveň si s tím taky pracovat. No teda, proto mě tady to jako pobavilo, že skutečně ten domov je téma pro letošní období Panny. A to v tom velmi širokém slova smyslu. Protože když se řekne domov, tak opravdu 100 lidí bude mít 100 různých vysvětlení, co to znamená. Takže zkuste si zejména v období kolem toho úplňku, tohle tam posadit jako určitý záměr k té vnitřní práci. To slovo říct, nebo si ho napsat, nebo si to třeba namalovat a vnímat všechny myšlenky, nápady, pocity, které k tomu slovu konkrétnímu se vám vážou. Je tam opravdu v něm spoustu cestiček, které k tomu vedou. Spousta z nás domov má spojený se svým dětstvím, to znamená, to je jedno velké téma spojené se slovem domov, místo, kde jsme vyrůstali, kde jsme byli dětmi, kde vznikaly vlastně určité naše základní programy, vzorce, naše nastavení, mnohým z nás také zásadní traumata, která třeba zpracováváme potom po zbytek svých životů. A přesto to byl domov, ať už byl jakýkoliv, byl to domov, a je do nás neodmyslitelně otištěn. Potom samozřejmě v souvislosti se svými dalšími životními etapami jsme budovali různá místa, také někdy samozřejmě rodiny. I tam potom byly naše další domovy. Pokud máme děti, tak samozřejmě naše děti, to, co my jsme nazývali určitou fází svého domova, pro ně je třeba prvotním domovem, na to zase zejména asi pro nás, pro ženy, bude zajímavé se podívat ve spojení s našimi dětmi, jak my vnímáme určité fáze svého života ve spojení s tímto slovem domov, s tím konkrétním místem a energiemi na něm. A přijde mi tam zajímavé, možná pro někoho to může být i dost vysvětlující a nápomocné, uvědomit si, že to, co pro nás, jako pro maminky, je určitá životní fáze, tak pro naše děti je to začátek života. A je to ten prvotní domov, ke kterému vlastně mají ten otiskávací vztah, tak jako my ho máme ke svému dětskému domovu, tedy domovu, kde jsme byli dětmi. Často dětský domov, že je více vrstevné. Takže to mi tam přijde taky zajímavé a jde mi to tady pro někoho jako velmi důležité. Vlastně tohle si uvědomit, určitým způsobem to porovnat, ale není nutné zase z toho vyvozovat žádné soudy. Ve smyslu obviňování se nebo obviňování kohokoliv jiného. To není ten důvod, proč s tím máme pracovat. Ale vlastně máme možnost si na tom uvědomit svůj růst, svůj vývoj a také to, že naše děti skutečně nejsou naše. A že byť jsme třeba se snažili vybudovat ten domov pro ně, ten jejich primární domov jinak a jiný, než byl ten náš primární domov, vlastně nezáleží na tom, jestli my máme pocit, že se nám to povedlo nebo nepovedlo. Protože to je jejich život a ne náš. A vlastně ten úkol pro to zpracovat si to téma primárního domova je tam na nich, tedy na našich dětech.
tohle může být pro někoho dost náročné, protože ta určitá připoutanost k našim dětem je určitý rys dnešní doby. Je to jedna z oblastí, kde vlastně vztahy v rámci lidstva jsou velmi pošramocené. Vztahy mezi rodiči a dětmi. A určitá nezdravá připoutanost a vytváření závislých vztahů. To nemá vůbec nic společného s láskou, kterou ke svým dětem nebo potažmo rodičům cítíme, ale je to v souvislosti s přebíráním zodpovědnosti za sebe navzájem, která tam není. Ta zodpovědnost tam prostě není. Teď nemyslím zodpovědnost biologickou, kterou máme za děti jako za mláďátka. Nemyslím tím zodpovědnost právní, která je vnější a určitě je taky do určité míry v pořádku. Ale mám tam na mysli tu zodpovědnost, řekněme, osudovou. Takovou tu vyšší zodpovědnost, kterou skutečně za sebe navzájem jako lidé nemáme. V tomto úhlu zodpovědnosti skutečně zodpovídá každý člověk pouze sám za sebe. Což asi je pro nás snadno uchopitelné, když jde o cizí lidi. Ale dokonce si myslím, že se nám to daří zpracovávat i v souvislosti k našim rodičům, ale k těm dětem je to samozřejmě někdy náročnější. Přesto mi to sem nejde náhodou, ale skutečně je to zřejmě velmi důležité téma. Stále s ním hodně pracujeme i v rámci terapii na skupinových setkáních. To téma rodičů a dětí je prostě primární. Je to logické, je to to hlavní, co jako lidé žijeme. To hlavní, co lidé žijí, jsou vztahy, mezilidské vztahy a samozřejmě především ty vztahy nejužší, tedy rodinné. Takže je logické, že to je téma pro většinu lidí číslo jedna a zabýváme se tím nejvíce. A můžeme se na toto téma, téma rodiny a rodinných vztahů podívat právě skrze slovo domov. Takže to je jedno z takových vodítek, které mi sem přicházejí pro letošní období Panny. A opravdu to vnímám tak, že velmi jasně to odstartuje právě to období okolo úplňku v rybách. Ještě se dívám do té rybí energie, která tam je. To, co říkám velmi často a jak jsem říkala, jedno z témat období Panny je čistota. A čistota se v podstatě tady dá vykládat i jako vnitřní pravda. A vůbec slovo pravda je velmi zajímavé, protože je často skloňováno v mnoha směrech a přitom vlastně neexistuje. Neexistuje žádná objektivní pravda. Objektivní pravda prostě neexistuje a jakýkoliv tlak na, a to tam je, ano, tlak na to vybrat si objektivní pravdu je velmi ubližující a vlastně vždycky manipulativní. A je to to, v čem žijeme. V čem žijeme v každodenním vlivu okolního světa, zejména třeba z oblasti médií, veřejného mínění a tak dále, jsme v podstatě tlačeni k tomu, abychom si volili nějakou obecnou pravdu a stoupili si do toho zástupu těch, kteří pro tu danou obecnou pravdu jsou připraveni položit cokoliv. A my potřebujeme se téhle hry nezúčastňovat. To zkusím ještě říct jinak. Žijeme v období jako lidstvo už poměrně dlouho, kdy jsme si nějakým způsobem spletli dualitu s polaritou. Určitě to tady neříkám poprvé a myslím, že ani naposled. Protože velmi potřebujeme si tohle připomínat. Dualita jakožto existence nějakých dvou základních energií, kterým říkáme světlo a temnota, nemají nic společného s fyzikálním světlem a tmou, s bílou a černou, ale prostě jsou to dvě energie, které nejsou v protikladu, ale jsou součástí jednoho celku, jsou od sebe neoddělitelné. A my jsme na ně narazili ještě další dva významy, a to je dobro a zlo. A ty tam nepatří. A to je polarita. Polarita je vnímání
dobra a zla jako dvou protichůdných stavů bytí, možná dalo by se říct, když si představíte, jako bychom byli v prostoru, kdy na jedné straně je jedna zeď a to je dobro, a na druhé straně je druhá zeď a to je zlo. A v podstatě jsme nuceni k tomu, abychom si vybrali jednu z těch zdí a stoupli si k ní a tlačili se na ní. Jsme tlačeni ke zdi. A v podstatě jakákoliv událost, jakýkoliv jev, jakýkoliv člověk a jeho projev je okamžitě vystřelen k jedné z těch zdí. Buď je to dobré, nebo je to zlé. A i člověk sám je vlastně tlačen k tomu, aby si zvolil tu pravdu, jestli ta daná událost, jev, člověk, situace je dobrá nebo zlá. A přiřadil se k té zdi a důkladně se k ní namáčkl a vlastně splynul s tou takzvanou pravdou. Přitom, když se na to podíváme s odstupem, tak logicky, jestliže ta jedna zeď je vlevo a ta druhá zeď je vpravo, řekněme třeba na horizontu, kam až dohlédneme, tak mezi nimi je spousta místa. A ta spousta místa mezi těmi zdmi jasně ukazuje, že mezi tou možností A, řekněme dobro, a možností B, řekněme zlo, je nekonečné množství dalších možností. A my je vůbec nevidíme. A nejenom, že je nevidíme, my se ani nesnažíme je vidět, my se ani nesnažíme hledat. Jediné, s čím dokážeme nějakým způsobem pracovat, je najít prostředek, střed mezi těmi dvěma zdmi a stoupnout si do prostředu. Tomu říkáme, že jsme ve svém středu. Je to v podstatě asi nejlepší, co s tím dokážeme v současné situaci, tak jak jsme v tom vývoji jako lidé, to nejlepší, co s tím dokážeme udělat. To znamená, když nechci volit mezi zdí A a zdí B a nechci se řadit k těm zástupům u těch zdí, nechci si volit mezi dobrem a zlem, nechci hrát tu hru na polaritu, tak jediné, co s tím mohu udělat, je najít mezi tím střed a stát v tom středu. Ten střed je středem, ale právě proto, že vím o těch polaritách. To neříkám, že to je dobře nebo špatně, jenom konstatuju, že to tak je. A myslím si, že to je hodně. Uvědomit si, že ta hra se děje, že jsou tam ty zdi, už je super. Uvědomit si, že nechci tu hru hrát a že nechci si volit a že nechci si k těm zdem stoupat, je super. Dovolit si najít ten střed a stát v něm pevně, sama v sobě, nenechat sebou vláčet k těm jednotlivým bodům A a B, je super. A když tohle dokážeme udržet si co nejčastěji, co nejvíce situací v našem životě během dne, tak je to super. V podstatě za každý okamžik, kdy si uvědomíme, že jsme už dokázali se nevystředit, nestoupnout si k jedné z těch zdí, ale zůstat ve svém středu uprostřed, tak je to situace, kdy se máme velmi pochválit, velmi to ocenit, přijmout s vděčností ten fakt, že se nám to daří a je to super. Myslím si, že když by se nám tohle podařilo žít už úplně automaticky, a nemyslím si, že to pro většinu lidí je možné, tak bychom potom mohli z toho středu i vystoupit a maličko pátrat okolo. Ten střed v podstatě rozšiřovat a hledat ty jiné možnosti, jiná řešení, které jsou pořád ale někde mezi těmi zdmi. Nejsou ani na bodě A, ani na bodu B, ale to je někde před námi. A věřím tomu, že určitě jsou i v našich generacích už lidé, kteří tohle na ně se mi říct dokážou, ale řekněme, mohou se pustit do takového pátrání. Ano, zejména my, lidé 20. století, jsme vybaveni v těch automatických programech tak dokonale polaritním vnímáním, že nám to jede opravdu v tom autopilotovi. Když já řeknu, že dnešní doba není zlá, tak se zvedne mnoho hlasů, které mě napomenou, že naše dnešní doba není lehká, nebo není dobrá. Když řeknu, naše doba není těžká, ozvou se hlasy, ale dnešní doba není lehká. Já jsem ale neřekla, že je lehká. Já jsem řekla, že není těžká.
Přesto ty hlasy zazní jich mnoho. Protože když někdo řekne A, jediné, co napadne toho, kdo s tím A nesouhlasí, je to B. Přestože mezi tím jsou nekonečné další možnosti. A když si tohle uvědomíte a nastavíte si v sobě takový hlídáček, a o těch hlídáčcích mluvím dost často, to opravdu funguje a je to velmi vtipné potom to pozorovat, co vyvádí naše programová mysl tady s těmi slovy, tak zjistíte, že to děláte taky. Děláme to všichni. Jo? Něco slyšíte, něco někde vidíte, něco na vás prostě působí, nějaké slovo nebo nějaký vjem. Vy s tím vnitřně nesouhlasíte, není to vaše pravda, čili není to ta zeď, u které stojíte, tak vás vaše programová mysl, ten automat, autopilot, hodí automaticky k opačné zdi. Aniž by vám vlastně, aniž byste využili svobodnou vůli pro to pátrání mezi těma dvěma polaritama. Ale to jde změnit. To jde změnit velmi snadno právě tím, že si to uvědomím. Říkám si, aha, mě tam probíhá v rámci automatické mysli klasický souboj, kontrast rovná se konflikt. A to já ale nepotřebuju. Já tohle to nechci a nepotřebuju a vím, že to jde jinak. A vytvořím tam vědomě jinou myšlenku, která vede k jinému pocitu, k jinému prožívání. Ale to je právě vědomé žití. Že to vím a vím, že s tím můžu něco dělat a taky s tím něco dělám. Protože samo to nezmizí. Samo ten autopilot se sám nevypne. Jo? Takhle, on se nevypne ani když tam vytvářím ty vědomé myšlenky. Ono tam prostě jede oboje, což vůbec ničemu nevadí. Takže máme tady další téma, s kterým můžeme pracovat a to je uvědomování si polarity a toho, jak automaticky v ní jsme naprogramovaní v tom polaritním vnímání. Určitě jsem si vědoma toho, že to tady neříkám poprvé, ale myslím, že to období Panny nám může tohle hodně přinést zase jako téma. A v tom panenském období se ta polarita může velmi týkat i fyzického těla a určitých našich zvyků, zlozvyků, závislostí, které takovéto, jdeme tam hodně zvyky, které jsou spojené s mentálními závislostmi. To znamená, to jsou ty programy, kde si myslíme, že to nejde jinak, přestože tam není skutečná fyziologická závislost. Klasická skutečná fyziologická závislost, která se týká v podstatě téměř všech lidí, je závislost na cukru. To je skutečná fyziologická závislost, protože rafinovaný cukr je v podstatě syntetická droga na úrovni heroinu. Ta závislost vzniká velmi rychle po požití jedné až tří dávek. To máme za sebou někdy z raného dětství a v podstatě ta závislost tam trvá a probíhá. Dá se s tím různě pracovat, ale prostě tam je. To si nebudeme nalhávat, že tam není. Ale třeba, já jsem mluvila nedávno v jednom ze svém videí po několikáté už o pšenici, která je rozsáhlým problémem a není to kvůli lepku. Já se tomu za chvíličku vrátím, tam slyším ty otázky. Ale na pšenici nejsme závislí, řekněme fyziologicky, biochemicky, ale mentálně, protože si myslíme, že to bez ní nejde. Tam je to čistě o zvyku. Je teda pravda, že většina výrobků z pšenice obsahuje cukr. To znamená, že na tom cukru, na kterém jsme fyziologicky závislí, samozřejmě nás potom tam drží to i na závislosti té pšenici. Jo, ale kdybychom to oddělili a vzali čistě pšenici jako takovou, tak tam nejde o skutečnou, takzvaně pravou závislost fyziologickou, ale jde o závislost mentální. To vůbec neznamená, že se o to snáze s ní vystupuje. Možná dokonce se z toho vystupuje hůře, než z té fyziologické. No? Ta fyziologická je prostě o abstinenčních příznacích a určité vůli a v podstatě abstinenci, ale ta mentální závislost je o celkové změně přístupu k sobě, k životu a úplně novém životním stylu. Takže to je řekněme, daleko komplexnější. To řešení té závislosti vyžaduje mnohem komplexnější přístup, než je skutečná fyziologická závislost, ať je na čemkoliv.
Já se těmhle těm tématům i třeba kolem toho obilí věnuju na jednom ze svých seminářů, protože to skutečně není téma na pár minut, ani na pár minut do mailu, i když některým z vás jsem odpovídala, nebo na pár minut do videa, ale je to skutečně spíš diskuzi v nějaké užší skupině. Jenom dá se to dneska úplně běžně najít, nejsou to žádné těžko dohledatelné informace, když si vyhledáte nová pšenice, glutenin, nové sacharidy v pšenici, jakékoliv z těchto těch údajů, tři bílé jedy, tak vám tam ty informace o té pšenici vyjedou. Jo, prostě člověk není stvořen k tomu, aby se živil obilím. Obecně, jakýmkoliv obilím. Obilí by nemělo být základem stravy člověka. Obilí je pšenice, žito, ječmen a oves. Rýže není obilí, jáhly nejsou obilí, pohanka není obilí. Pohanka a jáhly jsou pseudoobilniny, rýže je travina. Když mluvím o obilí, myslím tím skutečně obilí. Jediné obiloviny, které jsou pro nás, řekněme, přátelské, je oves a ječmen, ale ani ty by neměly být ve stravě denně, a natož potom několikrát denně. My si potřebujeme, žito je velmi těžko stravitelné a současná pšenice je toxická. Z mnoha důvodů. Jo, tam těch důvodů je celá řada. Nejhorší je glutenin, který blokuje načítání leptinu v mozku, to znamená pocit sytosti, a na to navazující dva nové druhy sacharidů, na které nemá naše tělo enzymy, neumíme ji rozštěpit. Prostě my neumíme současnou pšenici strávit a zabíjí nás to. Lidi jsou od té doby, co konzumujeme pšenici, to je od 18. století, tak lidstvo hloupne a tloustne. Jo, no to se dá prostě na to jasně podívat. Čili ani původní pšenice není vhodná potrava pro člověka. Jednou za týden v neděli, ale ne každý den nebo několikrát denně. A to, že chléb je základ stravy nebo vůbec pečivo, je prostě nesmysl. To je opět jenom mentální závislost. Na tom myslet si, že to tak je. A určitě mnoho z vás mi potvrdí, že když se zbavili této víry, že je potřeba ke všemu jíst pečivo a xkrát denně pečivo a chléb je základ stravy, tak se vám velmi, velmi, velmi ulevilo v životě. Jo? Takže špalda, slyším tam ty tisíce dotazů na špaldu. Špalda je pořád pšenice, takže jednou za týden v neděli, jako dort. A nemusí z ní být zrovna dort teda. Ale především naprostá většina výrobků, které se prodávají jako špaldové nebo špalda, nejsou špaldové a špalda. Protože tolik špaldy se na planetě nepěstuje. No, jo, to jsou to prostě podvrhy, které dá se to velmi těžko dokázat. Takže tak. Řekla jsem to velmi zjednodušeně a velmi zrychleně, protože tomuhle tématu se úplně tady nechci věnovat. Máme tady, řekněme, důležitější témata. Pokud vás to zajímá podrobněji, napište mi mail, můžu vám dát odkaz na své semináře, můžete přijet. Můžeme si o tom popovídat ve skupině. Bývá to velmi podnětné. A pšenice není jediné téma. Takže tolik ke zdraví. A přišla mi tam teda zase i tahle informace. Tak podíváme se teď teda do novoluní a do toho, co bude po něm. 15. září, novoluní v Paně. Čili zase v tom novoluní jsou ty energie toho daného období vždycky nejsilnější, jsou takové velmi očištěné od ostatních vlivů a rozbíhá se ten určitý nový cyklus, kdy ta energie samotná je, jak už jsem řekla, nejsilnější, velmi silná. Období Panny letos můžeme vnímat určité velmi silně uzemňující energie. Nejsilněji je vnímám právě kolem toho novoluní a potom směřující už k rovnodennosti. Ta podzimní ekvinokce, ta podzimní rovnodennost je energeticky nejnáročnější období během roku pro nás, pro člověka, pro lidi. Jo. Jarní i podzimní rovnodennost jsou energeticky mnohem, mnohem náročnější pro člověka než slunovraty. I zimní slunovrat, byť je prosincový slunovrat, byť je energetickým minimem pro planetu, tak pro nás, pro lidi, není tím energeticky nejnáročnějším obdobím. Zejména pokud je tam dáme v podstatě to období toho adventu jako přípravu
tak vlastně tou energií toho slunovratu, čili toho zrození, znovu zrození slunce, můžeme využít velmi dobře pro niterné procesy, které mohou být velmi ozdravné a oživující. Ale ta energie kolem podzimní rovnodennosti je pro nás, pro lidi, velmi náročná a vyčerpávající. Je velmi únavná, řekněme. To znamená, že je dobré na tu podzimní rovnodennost se skutečně připravit i na úrovni fyzického těla. Připravit to fyzické tělo. Jakýmkoliv způsobem podpořit svoje zdraví, tak abychom do té energie podzimní rovnodennosti vstupovali co nejzdravější. To je velmi obecný termín. Pro každého to znamená něco jiného, ale pokud třeba vás oslovují půsty, rádi půstujete a je pro vás půst příjemnou záležitostí, tak před tou podzimní rovnodenností je ideální doba na půst. Ať už 3, 12, na 20 denní, to je naprosto na každém, ale není to povinnost. Jo, rozhodně tady nikoho nenavádím k tomu, aby povinně nuceně půstoval, protože to není pro každého. Půst není pro každého. Jo? A není to žádná duchovní povinnost půstovat. Půstovat je třeba s radostí. To je velmi důležité, s radostí. Já nemluvím o hladovkách, to je léčebný nástroj. To vůbec není vhodné pro každého. Tam je potřeba, aby tam byla skutečně nějaká důsledná indikace. Aby tam byl důvod. Jo? Jinak hladovka nemá smysl bez důvodu. Bez opravdu jasného, v podstatě léčebného záměru. Ale půst je, řekněme, určitý regenerační stav, kdy dochází k velmi hlubokým proměnám na úrovni energetického a následně i fyzického těla. Ale je potřeba, aby to mělo určité náležitosti a především, aby tam byla ta radost z toho. To je velmi důležité. Ta mysl by měla být velmi radostná během toho půstu. Jo, neměla by to být spojené s utrpením, s trápením. Jo? To pak nebude mít úplně ten požadovaný efekt. Pokud vás ale pustování nějakým způsobem baví, oslovuje, zajímá, určitě se k tomu dá najít spousta informací, pokud vás to nějak oslovuje, tak ta doba před tou rovnodenností je, myslím si, jedna z nejlepších během roku. Možná se mnou někteří nebudete souhlasit, ale to nevadí. Jo. Klidně, pokud cítíte pro sebe jiné období během roku jako důležitější pro pustování, tak si to tak klidně jako zvolte. Je dobré zamyslet se nad svým životním stylem v tom smyslu, jakým způsobem máte rozvržený čas a jak ten čas se vám vrací v rámci zdraví vašeho těla. Protože dost často slýchám, že sice změna životního stylu je něco, co by člověk potřeboval, vlastně chtěl, ale nemá na to čas. Tak zejména pokud patříte mezi ty, kteří tohle taky sami sobě říkají, tak to je jako v podstatě, když sami sobě ukazujete zdvižený prst. Jo? Protože jestliže nemáte čas na to, abyste nějakým způsobem umožnili svému tělu fungovat zdravým způsobem, tak něco není v pořádku. V tom, jak vnímáte svůj čas jako svůj čas. Je jasné, že to má určité limity a hranice, zejména třeba u maminek, které mají malé děti. Jsme děti do 4 let, tam skutečně my jako maminky tady u těch maličkých dětí jim svým způsobem patříme. A respektive náš čas a naše energie jim velmi patří. Jo? Takže je to jasné, máme určitým způsobem třeba vyčerpávající práci, kdy chceme a potřebujeme hodně své energie sdílet třeba s druhými lidmi. To je všechno v pořádku. Přesto je potřeba ten čas na sebe si tam dát. A pokud už je člověk tak vyčerpaný, že je v podstatě nemocný, jak na úrovni fyzického těla, tak ale i mentálního těla, energetického těla, a je to proto, že má dojem, že nemá čas na to, aby tam tyhle věci změnil a zapojil tam třeba procházku, cvičení, změnu jídelníčku, která někdy vyžaduje i více času, třeba na přípravu vlastního jídla, tak je to ten zdvižený ukazováček. Jo? Protože neexistuje nic jako volný čas. Volný čas neexistuje. Všechen čas, který vám byl dán pro tento život, je váš. Každá vteřina.
A to, jakým způsobem s ním nakládáte, je vaše rozhodnutí a vaše zodpovědnost. Takže je potřeba si svým způsobem přehodnotit, jakým způsobem svůj čas věnujete různým činnostem, situacím, událostem, jiným lidem a jakým způsobem se vám vrací energie, kterou tím časem vlastně posíláte svojí pozorností, protože tam je ta rovnováha. A mluvila jsem o tom, že období Panny je období, kdy je velmi akcentována vertikální rovnováha, tedy rovnováha mezi duchem a hmotou, která v podstatě v tom praktickém životě je o tom, že žiju to, čemu věřím. Něčemu věřím, mám nějakou svoji vnitřní pravdu, říkali jsme, objektivní pravda neexistuje, ale subjektivní pravda, to je vlastně to, čemu věřím, to je moje víra. A to, čemu věřím, tak to žiju. A to, čemu věřím, to, co vytváří tu moji pravdu, to je vytvořené z mých priorit. A moje priority obsahují také cenu času. Cenu mého času. Cenu mojí energie. A to cena můžeme vzít zase v širším slova smyslu. Tady to nemusí být čistě jenom o penězích nebo nějaké hmotné návratnosti, ale může, protože to do toho samozřejmě také patří. Pokud je člověk na místě, kde má být a je tím, kým má být, měl by být v rovnováze s hojností. I s tou hmotnou. A pokud tomu tak není, tak když to řešíme potom třeba s klienty, tak téměř vždy je to v souvislosti s tím, že člověk nezná svoji hodnotu. Nezná hodnotu svého času, své práce, svojí energie, protože na základě určitých programů a traumat se podhodnocuje. A to potom vede k tomu, že je vyčerpán. Protože pokud vrháte někam pozornost, energii a dostatečně se vám nevrací zpátky, tak vás to samozřejmě vyčerpá. Vyčerpá vás to prostě k smrti. Vytáhne to zdraví z vás, tu sílu, tu jistotu. A pak vás to už samozřejmě ani nebaví, když vás to vyčerpává. Takže potom začnete pochybovat o tom, jestli to je skutečně to, co máte dělat, jestli jste na správném místě, jestli jste tím, kým máte být. To někdy stačí jenom vrátit se na začátek a znovu si zvážit svoji hodnotu. Hodnotu svého času. Hodnotu své energie. Ať už ji měříme v čemkoliv. Protože to samozřejmě může být různé podle toho, co děláme. Tak ještě mi tam jdou další slova ve spojení s tou panenskou energií a to je pečlivost, logika, trpělivost, to nemám ráda to slovo, poctivost k sobě, to určitě, no a pozor na tu potřebu pozor na perfekcionalismus, kritika a kritičnost, to jsou také další slova, které patří k období Panny. Takže možná takový určitý rozdíl mezi pečlivostí a hyperkritičností, kdy skutečně ta potřeba určitého, je mi tam jde to krásný německý pintlich, jo, k té paně jako patří, zejména k paně zářijové, v tom září jsou ty panenské energie silnější než v srpnu, tak aby se právě ta potřeba té určité pečlivosti, která samozřejmě určitě žádoucí, nezvrtla v hyperkritičnost, to znamená v přílišnou kritičnost, kdy už člověk vlastně tou potřebou té pečlivosti a přesnosti otravuje sám sebe i celé své okolí. Takže pro někoho tam může být možná podívat se na hranice, na své hranice, na hranice své kritičnosti, vůči sobě i vůči druhým. U té kritičnosti vůči druhým to vnímám jakoby oběma směry, to znamená zamyslet se třeba nad tím, jak často máme potřebu kritizovat druhé a jak často kritizují druzí lidé nás. A teď nejde o to měnit, ale spíš si jenom uvědomit, teda myslím zejména u toho, jak druzí lidé kritizují nás. Jo. To je jejich, to není naše. A to, co je tam moje, na tom je, co to se mnou dělá. To znamená, jakým způsobem, jo, to je dobrý, no. To jsme tam vidím jako velký téma zase pro tohle období. To budeme potřebovat v těch vahách totiž.
Takže tohle určitě je téma, které bychom si tam během té pany měli zpracovat. To chápu, že se nám úplně nemusí chtít. Ale podívat se na to, jakým způsobem reagujeme na kritiku druhých. A my, co vystupujeme veřejně, tak samozřejmě to známe, že je nutné s tímhle si umět popracovat. Bychom to nemohli dělat. Ale je to pro každého člověka určitě důležité, když já se vidím, jak od člověka vedou vlákna, jo? Jak od vás vedou vlákna k různým lidem. Protože samozřejmě je velmi odlišné, když vás kritizuje člověk, kterého vůbec neznáte, tak s tím se umím vypořádat určitě, nebo umíme vypořádat velmi jako snadno. I když určitě znám i lidi, které i to zasáhne natolik, že třeba právě nemohou veřejně vystupovat. Jo, protože vlastně neunesou ani tu kritiku úplně cizích lidí. A to není ani dobře, ani špatně. Jenom prostě tu citlivost vůči té kritice má každý jinou a je potřeba si to pravdivě přiznat. Neprat se s tím. Jestliže vás prostě kritika druhých lidí zraňuje tak, že vás to roztřese, úplně znemožní vám to, jako, že nemůžete jíst, nemůžete spát, nemůžete vyjít na ulici. Tam bych řekla, že v podstatě procházíte posttraumatickým stresovým syndromem, možná o tom nevíte, ale máte za sebou těžké trauma, které nemusí být zvědomělé. Takže samozřejmě člověk, který prošel určitými těžkými traumaty, byť to nemusí být vědomé, tak potom může skutečně na kritiku i úplně cizích lidí reagovat způsobem, která je téměř život ohrožující. Takže zase je to ukazatel. Je to ukazatel, který říká, něco se děje. Podívej se na to, pracuj s tím. Či není to o tom, jestli je to dobře nebo špatně. Se nemusíme si nutně volit ty zdi, ale je to prostě tak. Děje se to. Je třeba si to přiznat. Kritika druhých mě zraňuje tak, že s tím vůbec nedokážu žít. Jo, tak v tuhle chvíli teda asi nepolezu na veřejnost a podívám se na to, kde jsou příčiny a zkusím si s tím nějak popracovat. Lidi, které máme rádi, kteří jsou nám blízko, tak samozřejmě od těch ta kritika na nás působí už úplně jinak. A zase nejde říct, jestli lépe nebo hůře, více nebo méně, prostě jinak. Protože někdo třeba právě kritiku od svých blízkých střebává velmi dobře, protože jak toho člověka znáte, tak chápete, proč má ten daný názor. Takže paradoxně kritika úplně cizího člověka vás raní a kritika někoho blízkého vás vlastně nezraňuje, protože rozumíte tomu, proč si to ten člověk myslí nebo proč to říká. Zase zajímavý ukazatel. Neříkám ani, jestli je to dobře nebo špatně, je to zajímavý ukazatel. Je možné se na to podívat hlouběji. No a potom jsou tam samozřejmě ti lidé, které milujeme, ke kterým máme velmi hluboké vztahy, ať už jsou to naše děti, rodiče nebo partneři, tak tam samozřejmě ta kritika funguje úplně jiným způsobem. U těch dětí je to ještě specifické tím, že samozřejmě tak, jak se naše děti vyvíjejí a rostou a ten psychomotorický vývoj prostě má nějaké, řekněme, zákonitosti, tak v určitém věku je logické, že ta kritičnost bude velmi vysoká. V podstatě je to zdravý vývoj. Patří to ke zdravému vývoji toho dítěte, že ta kritičnost narůstá vůči rodičům. S tím je potřeba počítat a nežít v nějakých iluzích, že zrovna nám se to nestane. Takže tam je to v podstatě v pořádku, ale to prostě přejde. Ne vždycky, ale většinou to přejde. Záleží na tom, jak se k tomu postaví ten rodič samozřejmě. Takže možná i tohle téma, ne možná, určitě tohle téma kritičnosti a kritiky druhých vůči nám, je téma do období Panny. Protože ty váhy, tam nám to potom bude spočítáno. My sami to budeme počítat sobě. Budeme vážit ty plusy a minusy svých vztahů, včetně vztahu k sobě. A ona právě, ta kritika druhých, nám vlastně jasně ukazuje, jaký vztah máme sami k sobě. Je dobré se prostě přiznat, ano, tohle mě zraňuje, tohle mi vadí. Proč mi to vadí? Protože to vyčítám já sama sobě. Jenom jsem si to neuvědomila. Až když to slyším od těch druhých, tak si uvědomuju, že to je to, v čem se já sama na sebe zlobím. Kde já sama se sebou jsem nespokojená. Oblast, kde já sama sebe třeba nemám ráda, kde se vidím nehezká, špatná, nedokonalá, neperfektní. No, takže
určitě naučit se přijímat kritiku druhých je užitečné, je to zdravé a může to být velmi posuvné vlastně v oblasti toho osobního růstu, protože nám to může ukazovat na určité oblasti, kam sami sebe nepouštíme, protože nám přijdou třeba příliš bolestné nebo někdy máme ten klamný pocit, že jako to už máme vyřešené. A ona nám to, ta kritika druhých, potom ukáže, že tomu tak úplně není. Poctivost k sobě, no. Poctivost k sobě, vnitřní pravdivost, to je ta čistota, o které jsem mluvila. Ta čistota, kterou ta pana vyžaduje. Pana vyžaduje čistotu. Absolutní vnitřní čistotu. Pravdivost. Jasnou volbu priorit. Dívám se tam ještě dál, ale ještě mi sem jde jedna věc v rámci té polarity, o které jsem mluvila. Potřebujeme se vymaňovat z vnímání, z toho velmi rozšířeného polaritního vnímání i v oblasti vlastně toho, čemu se říká duchovní růst nebo osobnostní růst, osobnostní vývoj, to je úplně jedno. Je vnímám jako velmi potřebné, a myslím, že se to hodně děje, zejména v letošním roce, se to velmi rozvíjí, velmi rychle, tak jako se všechno děje rychleji, opouštět nutnost rozdělovat informace a vjemy na, řeknu úplně tím krajním způsobem, vědecké a ezoterické. V podstatě existují už obory, jako je třeba New Science nebo New Psychology, tedy nová věda nebo nová psychologie, které dokážou spojovat vlastně to, co má určité, řekněme, vědecké základy nebo i vědecké důkazy, je něco změřitelné, zvážitelné, s tím, co bylo donedávna považované za čistou spiritualitu, případně, řekněme tomu, ezoteriku. V té oblasti těch nových věd, New Science nebo New Psychology, je potřeba právě ale vyvarovat se těch krajních priorit. To znamená té potřeby toho vědeckého si to opravdu ověřit, řekněme, somatickým nebo smyslovým důkazem a u té ezoteriky se vyhnout tomu absolutnímu krajnímu sluníčkaření, kdy je to takové to odevzdání se tomu, že nic nemusím a nic nemůžu, všechno se stane samo. Kde tak to prostě není. Pokud něco neudělám já, to prostě nebude. Když potřebuji ve svém životě něco změnit, je potřeba, abych já změnila svoje myšlenky a dělala jiná rozhodnutí a jiné kroky. Pokud se budu rozhodovat stále stejně, nemůžou se dít jiné věci, protože stejná rozhodnutí nemohou vést k jiným než stejným výsledkům. Takže pokud chceme cokoliv změnit ve svém životě, je potřeba změnit své myšlení a dělat jiná rozhodnutí a nové kroky. Což je právě velmi náročné a znamená to dost často opustit všechno staré a vystoupit z té tak pohodlné role oběti. A v podstatě krajní ezoterika člověka vede do role oběti. Stejně tak, jako krajní věda, která vede člověka k víře v nesmyslnost čehokoliv, na co si nemůžeme sáhnout. Takže obě dvě ty krajní, ty zdi, můžeme klidně opustit a pohybovat se v celém tom nekonečném prostoru mezi tím. A myslím, že je dneska celá řada možností najít tady k tomu si zdroj, který s člověkem souzní. Když souladí, souzní. S člověkem souzní, s každým. Může souznít jiný zdroj. Těch zdrojů je spousta a je velmi důležité, aby to, co nějakým způsobem posloucháte, čtete, to, co vás oslovuje, s vámi souznělo. A to znamená, že vám to nějakým způsobem přijde zajímavé, že vás to posouvá, že vám to dává smysl. Ale především to ve vás nevzbuzuje strach. Když si nejste jistí, jestli to, co posloucháte nebo čtete, je pro vás vhodné nebo ne, tak třeba o ten strach se lze opřít poměrně dobře. To, že s něčím nesouhlasíte, nebo vás to třeba tak jako lehce rozčiluje, ještě nemusí znamenat, že to pro vás není. Protože tam může být určitá část vás, která třeba velmi racionální část vás, která se může bránit určitým informacím. A
To má každý člověk jinak, tu potřebu nebo míru racionality, takové té rigidní racionality, má každý člověk jinou. Pokud ale ve vás něco, co slyšíte, posloucháte nebo čtete, vzbuzuje strach, tak to neposlouchejte, protože pak to skutečně pro vás není a jakákoliv forma strachu je zbytečná. Strachu je na světě dost a nepotřebujeme přidávat další. Jo? Nemusí to znamenat, že to, co tam posloucháte, není pravda. Jenom to prostě není pro vás. Ať už těmi slovy, nebo tím způsobem, nebo cokoliv. Prostě pokud ve vás něco vzbuzuje strach, neposlouchejte to. Jo? Všechny informace, které potřebujete, k vám doputují. Fakt tomu můžete klidně věřit. Můžete se tak nastavit. Jo? Věřte tomu, že všechny informace, které potřebujete ke svému růstu, ke svému posunu, ke svému dobru, když jsme u toho dobra, se k vám dostanou. Dejte jim volný průchod. Ale pokud informace, které posloucháte nebo čtete ve vás, vzbuzují strach, nebudou sloužit vašemu růstu, ale budou vás zastavovat. Jo? Takže čas se mě ptáte, jak to poznat. Jestli to je pro mě nebo ne, tak myslím si, že ten aspekt toho strachu je dobrým ukazatelem, který se dá docela dobře opřít a hlavně strach poznáme. Myslím si, že strach si s ničím jiným nemůžeme splést. Tak a já tady mám dneska ještě zase karty, do kterých se podíváme. Mám tady teda tarot magie druidů, protože Crowleyho tarot odpočívá teď v fázi čištění po cestě. Takže se podíváme do tohoto tarotu. Ten tarot magie druidů je takový velmi zemský, je naplněný velmi silnými zemskými energiemi. Je to vlastně keltská energie. A takže tomu období Panny se mi tak jako velmi hodí. Tak co tu máme? Král pentaklů. No, velmi zemské energie. Král pentaklů. V podstatě není karta, teda z malé arkány, která by byla jako v podstatě hmotnější. No. Král pentaklů. Jednoznačně sedí na svém trůně, zná svoji cenu, zná svoji hodnotu. Je si jistý sám sebou a ví, že ten trůn mu patří. Takže na něm sedí velmi uvolněně, velmi ležérně, nebojí se o něj. On ví, že ten trůn je jeho. Jo? A že ho z něj nikdo ani nemá obavy, že by se někdo snažil ho z toho trůnu sundat, protože ví, že je jeho. A ví, že si ho zaslouží. Ví, že si ho zaslouží. Že udělal hodně pro to, aby se na ten trůn dostal. To je ten střed v nás. Ta pevnost, ta jistota, kdy opravdu potřebujeme být opřeni sami o sebe. To nám dává jistotu, to nám dává pocit síly a bezpečí. Té zdravé síly a bezpečí, kterou využíváme pro svůj posun, ne proto, abychom ovládali druhé. Král pentaklů neovládá druhé. Pouze si je jistý sám sebou. A v podstatě právě tou sebejistotou potom způsobuje to, že k němu ti druzí s láskou přicházejí a sdílejí s ním své životy. To je, Král pentaklů je dokonalá manifestace toho stavu bytí, který můžeme v sobě hluboce procítit v období Panny a kdy nám ty vnější energie mohou také pomoci najít k tomuto cestu, k tomuto stavu bytí. Stát se králem pentaklů, králem svého života. Ve všech aspektech, i v těch hmotných. Být v rovnováze s hojností, to je také hojnost zdraví, takže v rovnováze se svým tělem. Hodně se mi tady to tělo připomíná přes moje slabé místo, což jsou moje dýchací cesty, takže mi to moje tělo tady hned připomnělo, že bych na to měla víc myslet. A zase potřebuju trošku se rozdýchat a zvýšit kapacitu plic. A je potřeba se tomu začít věnovat. Takže i vaše tělo vám jistě připomene, co potřebuje, a když ho vyslyšíte a najdete si čas na to, tomu tělu prospět v tom smyslu, který od vás vyžaduje, tak to určitě dobře dopadne. Tak, lehce se takhle podívám, jestli tam je ještě něco, co je potřeba dodat, ale myslím, že jsem předala všechno, co dneska mělo být předáno. Takže děkuju za spolupráci.
za napojení mimo čas a prostor, který nám tady krásně běží, a užijte si celé období Panny. Myslete na sebe, protože myslet na sebe je zdravé a přirozené. A jedině člověk, který dostatečně myslí sám na sebe, může prospět druhým. Krásné září a brzy někdy naslyšenou a naviděnou.